Tak jo, jedeme druhou část. Zkusím zase klepnout na seznam. Zkusím ho hledat, takže opět přidávám Vláďu. Teď, Radku, zkusím hledat tebe tady v seznamu. Zase se objevilo nenahlezeny žádné výsledky, tak to není možný. A jeden na druhý mi písali, že ťa nevidia, že vysielaš, a pred chvíľou mi ukázalo, že máš slab, že si mimo, že ti máš internet. Ja teď to nevím, ja som to na chvíľku prerušil, jo, ale ja fakt neviem, co mám dělat. Ja neviem, jak toho Radka přidat, ani Pavla. Prostě ja je nemôžu najít. A jestli mě vidí, ať pošlou tu zvánku teda, jako teda žádost o připojení. Opravdu nemůžu, dám tam Radek nebo i příjmení a nic. Pavel taky. Dám tam jméno Pavel a nic. Ani ho nenajde. Pravdu nevím, proč to takhle strašně nefunguje najednou. To není možné. Já zkusím teď ještě je pozvat jako přátelé, takže teď tady jsem napsal pozvání Radkovi, ale Pavla toho vůbec ne. Ne, Pavla vůbec. Radkovi jsem teď napsal pozvání do vysílání, teda jo. Jenom jako divák, teda jo, ne jako host, ale on může potom snad dát žádost o připojení. Radek, že sedí tu od 19.20. A on, Radek nás nevidí vůbec? Absolutně. Jak je to možné? Mě tu něco vybruje. Já to fakt tady to nechápu a teď nevím, co mám dělat. Že na Radkovi to záleželo, bez něj to nejde. Každému však jako bez něho to nemá význam. Nie, že nemá to. To ma mrzí, lebo dneska sa je volačo malo pridávať do vysielania. No, zdravím tady Míru Červeňáka, tak jsem rád, že tady je. Ale Míro, máme problém, potřebujeme sem přidat hosty a vůbec nám to z nějakého důvodu nejde. A teď to na tom stojí. Předtím mi to ukazovalo normálně, že ľudia jsou tu, teraz nič. Takže co se děje s internetem u teba? Ne, já to mám tady všechno, tak já to nechápu. Všechno tady mám zapnutý normálně. My to ještě s Radkem zkoušeli před chvílí, jo? Normálně se mi ozval. A Radek ti aj písal. To je síla. Já se zkusím odhlásit a zkus Radka pozvat. Máš slabý. Vážně. Dobré. Zkus se odhlásit a no. Já ho zkusím. Najdete si to půjde. Já se fakt omlouvám, ale tohle to je čára přes rozpočet, prostě když se to stane. Toho Vláďu tady pořád vidím. Ale dám tam hledat Radek a nic. Opravdu tak to nechápu. Já jsem pozvání poslal Radkovi do vysílání. To tady je i odeslaný, jakože to je všechno v pořádku. Tady je jediná možnost to zkoušet ještě znova prostě. Jo, Míra tady píše, že se mu to taky stává.
Hele, Gubiši, co tady chechtáš, jo? Radši mi poraď, co mám dělat. Radku, už tě tady vidím, teď tě tady vidím. A vzkaz se tady objevil, takže ty mě zřejmě vidíš taky, jinak by tady ten vzkaz nebyl. A když klikneš teda na to, že se chceš připojit, tak co se stane? Já tě, Radku, vidím tady, vidím tvý vzkazy. Jo, Radek vidí, ale... No, tady to se je, ale Gubiši. Je to naděje, my máme pořád naději, že se Radek připojí, jo, to si nemyslíš, že já tady ztrácím naději, to já jako neztrácím. Já vždycky na všechno zatím přišel. Takže všichni se vidíme, akorát tady nejste. Teď se jen tak podívám, jestli tady toho Radka najdu. Vláďu tady vidím. No, nenajdu, nenajdu, prostě se to neobjeví. Teď už tady nevidím ani Vláďu, zatím za to tady vidím všechno možně jiný. Jo, já jsem, Míro, Míro, já jsem zval přátelé do vysílání. To jsem tam předem už zadal, jako jo, ale nemohl jsem tam Radka ani toho Pavla prostě najít. Já tady nemám šanci prostě si něco udělat, protože když tady toho člověka nevidím, tak ho nemůžu prostě pozvat, jo. A že tady zmizel i Vláďa teď. No. Teď už tady neznajdu ani Vladimíra. Tak já nevím, co mám dělat. A zase, abych to tady říkal sám, to nechci. Protože, jak říkám, my jsme kolektivní spolupráce. To není možný. To tam, jako kdyby nám tady do toho někdo vlez a dělal nám tady nějaký naschvály. Takhle, Radku, já nemůžu sdílet, když to vysílám, jo, na Českou neděli. To by musel někdo jiný, třeba ty nebo Vláďa. Pak to jde teda už, jo. No, Míra mi tady píše, že se mu to stává, takže nejsme aspoň sami. Teď vůbec nikdo z vás tady prostě není. Je zoufalý. Jo, Jiří mi píše, to vysílání ale je veřejný. Já ho tady mám nahoře napsáno, že je veřejný. To samozřejmě vím, že jo. To je jasný, že když tam veřejný, že by to mělo jít úplně bez problému. Ale Radek se hlásí konečně, takže není to moje vina, je to vina někoho někde jinde. Radku, jdu na tebe. Halo, halo. No, Vidíte, buď zdrav, no, konečně. otázka, jestli to poběží. Já se tady 30 minut snažím se jako k tomu je připojit. A nevím, jestli je to tím, že mám blbou konektivitu, nebo jestli je něco s Facebookem. Velice se omlouvám, ale sedím tady u toho vlastně 40 minut u toho sedím, tak se omlouvám. No, to tady sedíme všichni. Na to Ne, poběží. opravdu, to není to naše vina, jako to najednou se tady objevil, jo, ale prostě čisté jasné, jo, než nebylo to závislý vůbec na mě, takže to je něco úplně mimo nás tady to. A teď tady zase chybí Vláďa. Vláďo, jestli prosím tě, jestli zkusíš poslat žádost, teda, abys tady byl aspoň ty. Ale ten Já to Pavel teda. ten je nedostupný, to nevím. A já to sdílet teda, no. No, sdílej to na skupinu teda, jo. Já se podívám. No jo, no tak to je křest ohněm. Takže Vláďo, jestli to slyšíš, asi jo, zkus poslat žádost, jo. Já bohužel ti nemůžu poslat teď, protože tě tady vůbec už nevidím. Ale
už se tady objevil, takže hodíme přidat, jo. Takže teď by to mělo už by mělo fungovat aspoň mi tři. Dobrý, tak Váňa už se objevuje. Možnost. Zdravím. Zdravím opět do záznamu. Konečně, aspoň mi tři. Tak robí. Tak. No jinak, kdyby se tady objevil Pavel, nevím, jestli mě slyší, nevidím ho tady, tak Pavle, jestli to slyšíš nějak, tak se když tak zkus taky přihlásit, jo. Nemůžu nic jiného dělat. Já myslím, že to v těch třech zvládneme. Jak je tady Radek, tak ten mluví za tři, tak to nebude problém. No. Takže funguje to, no? Já vás vidím a slyším, takže to funguje. Aby jsme už nezdržovali moc. Nebo budeme otravní. Dneska si všichni zaslouží medaily. Všichni, kdo přišli a vydrželi. To jo. No. Zdravím aj všetkých stalkerov Petra Suchomelojna. Bielý klobukov. No jo. Žádnej zábavný seriál to není. To není. Pracovní vysílání zkrátka, jo? Ale na to. Pro náš život je to v tuto chvíli asi mnohem důležitější než ten zábavný seriál. Radku, vidíš na to? Už máš to připravený? Jo, já na to nemusím vidět. Já teď koukám, jestli můžu sdílet. Ty klidně začni a jdeme na to. Pak mě řekni, kdy mám já začít nějak mluvit a já budu mluvit, dokud mě nezastavíš. Jasně. Takže my máme ten náš základní dokument, který dneska tady jsme zveřejnili, jinak je tady ke stažení na mém profilu, tam je příspěvek před tímto vysíláním, kde jsou odkazy, kde to je možné stáhnout. A my bychom to chtěli dneska tady přečíst, probrat a samozřejmě vyzvat všechny lidi, kteří se cítí na to, k tomu třeba něco konstruktivního dodat nebo mít nějaký další dobrý nápad, tak se nám potom mohou ozvat a můžeme o tom popovídat, že třeba něco by tam ještě šlo udělat třeba jinak. Nakonec tady můžeme nakonec udělat i takovou nějakou diskuzi, kde to bude otevřené pro každého slušného člověka samozřejmě. Nebudeme tady podporovat lidi, kteří si chtějí prosazovat jenom něco svého a nechtějí slyšet jiné názory. Protože vývoj všechen je závislý na tom, že se různí oponenti oproti sobě postaví a vytřípí se ten názor a vyjde z toho to lepší třeba. Takže to je princip takového správného rozhodování. Takže můžeme se do toho pustit. Pojďme na to. Takže první článek, co je Česká naděje. Já to vždycky přečtu. Česká naděje je aktivita lidí, kteří chtějí vytvořit prostředí, ve které bude možné rozhodovat ve prospěch všech lidí naší země a společné budoucnosti, a to v souvislostech ve prospěch celku. Takže podle mě to je úplně jasné samozřejmě, takže my to nějak nerozdělujeme, my zveme všechny lidi, kteří chtějí v podstatě věc, kterou by měli chtít asi všichni, jak si myslím. Protože všichni chceme, aby se prostě ve prospěch celku správně rozhodovalo a samozřejmě v těch souvislostech, protože ono to je všechno propojené, nelze zase mít ten pohled jenom takhle a nekoukat okolo. A takže já teď poprosím, pánové, že byste k tomu ještě také někdo něco třeba řekl podle svého srdce. No, v podstatě si za mě povedal všechno, takže Radek. Já mám. Tak. No. Ta Česká naděje, ten dokument, který vznikl po nějaké naší práci, tak já myslím, že v těch bodech říká jasně, jak by to mohlo být oproti tomu, co je. A ten první bod, to vysvětlení, to je prostě naprosto jasné. Ten dokument samozřejmě je k dispozici na stránkách České naděje na Facebooku. A pravděpodobně ho budeme i rozesílat postupně mailem.
Jsou to jednoduché tři věty, takže já myslím, že nemá smysl to nějak úplně dál rozebírat. Já to vnímám tak, že jedině když si vytvoříme prostředí, ve kterém budeme moci ovlivňovat rozhodování, no tak budou moci být lepší zítřky. Prostě bude to moci být lepší. Jo, protože jak je to dneska, že jo, můžeme ovlivňovat to, co se nás týká, já si myslím, že moc ne. Na té úrovni osobní, když máme různé komunity a jako přátelé a v rodinách a podobně, to umíme. Ale když jde pak o ty zapeklité věci, viz posledních x let, ale v podstatě viz od 89., tak je to velmi složité. Takže ve prospěch všech lidí naší země společné budoucnosti, prostě myslím si, že většina z nás staršího data si myslela, že 89. rok je přesně o tom. Ale já věřím tomu, že výstřelem tady toho dokumentu nebo spuštěním toho, o co se tady snažíme, se zahájí i nějaká diskuze a postupně, že se budeme k tomu vracet. A ať už my, anebo lidé, kteří už dnes se k nám připojili, anebo kteří se i hlásí k nějakému společnému tažení. Tak jo, děkuju. Jedeme dále. Pro koho je česká naděje určena? Součástí české naděje se může stát každý bezúhonný člověk, který uznává morální hodnoty, odpovědnost a vzájemnou spolupráci. Tak to je zase taková další věta, kterou jsme udělali tak, že já myslím, že na tom není co vyčíst, protože v podstatě ty morální hodnoty a ta bezúhonnost je první předpoklad, aby člověk mohl správně rozhodovat, protože on nebude myslet na sebe, na svůj prospěch nebo na prospěch někoho jiného, ale bude se prostě chovat především slušně a ty morální lidé mohou potom přinášet svobodu a to je důležitá věc, protože pokud bychom byli úplně morální, nepotřebujeme vlastně zákony. Máš tomu něco, Radku nebo Vláďo? Ne. No já, morálka je základ, to je bez diskuzí. Když bychom přesně to řekl, když bychom měli morální politiky a byli ještě kompetentní, přijali odpovědnost a pravidla, tak by tady byl asi ráj na zemi. A já bych ještě jako jednou vypíchl, ještě bych jednou zdůraznil, že ta česká naděje tady říká to, co vlastně ještě nikdo neřekl, že je to vlastně platforma pro lidi bez omezení. To znamená žádný levice, nebo pravice, nebo pro východ, nebo pro západ, nebo seniori, nebo junioři, prostě pro lidi bez omezení. Jestli někdo chce být, řekněme, nějak rozdělován, tak asi tato platforma nebude pro něj. Ale já myslím, že je velmi důležité si říci, že prostě česká naděje má ambici a statut, že je pro všechny lidi bez omezení. Jistě, no. Já v tom vidím právě základ, protože já myslím, že v lidech ta touha jaksi po té slušnosti v podstatě a potom, abychom se domluvili slušně, nějak bude vzrůstat, protože všichni už dneska musí vidět, že tím způsobem, kterým to tady šlo, to prostě vede úplně někam, kde být nikdo asi nechce, kromě těch, kteří z toho mají samozřejmě prospěch. Jedu na další bod. Jakou máme vizi? Česká naděje chce být platformou pro lidi bez omezení, kteří budou veřejně společně hledat a pojmenovávat problémy a jejich řešení ve prospěch celé společnosti. Tak toho jsme se už teď trošku dotkli, že jo? Že to je opravdu pro všechny a já nevím, jestli k tomu je co říct. Tady mi zvoní telefon, pardon. Prosím. Mluvte zatím. OK, já vlastně si teď všímám, že jsem přeskočil tady k tomu bodu, ale myslím si, že je to jeden z těch vůbec nejdůležitějších bodů, kdo z lidí by v podstatě namítal, aby se, řekněme, v rámci věcí veřejných dělali věci ve prospěch celé společnosti, že jo? A aby ty řešení prostě byly pro nás, pro lidi a ne pro třetí strany, ne pro určitý organizace nebo oligarchy nebo elity. Já vím, že ta doba je složitá. Samozřejmě, že víme, že proti v uvozovkách nám stojí organizovaná nějaká skupina, že je tady nějaký hegemon super mocností a tak dál. Ale tady se bavíme o české naději, o tom, co se děje kolem komína.
Samozřejmě jsme ve spojení s bratry Slováky a máme mezi sebou Slováky, od kterých jsme v podstatě čerpali inspiraci, protože to rozhodování je vlastně z dílny slovenského autora, k tomu se dostaneme. Takže za mě vize je hrozně důležitá a musí se týkat zase prostě všech. Pokud se bude týkat jenom nějaké skupiny nebo jenom politických stran nebo já nevím, jenom určité zájmové skupiny, tak kde bychom skončili a k čemu by to bylo? Ano, díky. Já teď koukám, že Samuel, tady... k tomuto, k vaší otázce se dostaneme neskôr. Sa tu pán pýta, tak já len reagujem na to, co ľudia píšu. OK. Takže nic, jo. Takže jaký má Česká naděje plán? Chceme spojovat a organizovat lidi napříč společností, jejichž vůlí bude společně hledat problémy a jejich řešení ve prospěch všech lidí naší země a společné budoucnosti. Jde nám zejména o to, že v současné době vlády lidu nemáme potřebný mandát k tomu, abychom jako lidé mohli cokoliv zásadního náš prospěch ovlivnit. Takže to je popsání té současné situace. Já se tady musím ještě otevřít ten dokument jednou, takže můžeš, Radku, ještě tak říkat. Já si tady rychle něco otevřu. No, tady ta aktivita, kterou, řekněme, spolu s lidmi jsme začali, tak je trošku o, řekněme, odpovědnosti, protože ať je to, jak chce, tak svoboda je v podstatě odpovědnost. A pokud chceme, aby se některé věci děly jinak, tak vlastně musíme tu odpovědnost nějakým způsobem projevit. A je otázka, jestli stačí to, že budeme delegovat veškerou moc do rukou určité úzké skupiny nějakých politických stran nebo koalic, které potom rozhodují tak, jak rozhodují. To znamená, že my ten mandát v současné době předáváme a pak už vlastně nemůžeme nic. Takže ten plán je, aby se tato situace změnila a aby ten mandát těch lidí něco znamenal a abychom v mnoha otázkách, a těch je opravdu mnoho, a i těch se dotkneme, tak jsme měli možnost věci ovlivňovat. Nejenom je probírat takhle mezi sebou jako lidé, nejenom si v podstatě stěžovat na důsledky, ale řešit ty příčiny a nějakým způsobem to posouvat ve prospěch nás, celé společnosti celku, protože my se rozhodně rozdělovat nechceme a nebudeme. Určitě. Takže pokračuju dál. Teď, jakým způsobem můžeme pracovat? A my jsme se shodli, že jsou dvě vlastně možnosti. Jiné nejsou. První možnost je apoliticky tedy. To je pro ty, kteří nechtějí uznávat nic jiného než apolitickou cestu. No dobře. Tak co bychom museli udělat? Vytvoříme spolek, kde se budeme jako lidé sjednocovat a organizovat a následně vyhledávat zásadní problémy ve společnosti. Pomocí činné kompetence budeme hledat jejich řešení. Já to nejdřív přečtu, jo? To je to apolitická cesta. A samozřejmě my bereme i cestu politickou, protože ono to asi bez té politiky nejde. A lidé jsou na to zkrátka zvyklí a těžko se to mění, abychom tady řekli, že to bude všechno úplně jinak. Takže, když teď máme to politicky. Vytvoříme politické hnutí otevřené pro všechny lidi. To bude pomocí činné kompetence vyhledávat kompetentní a odpovědné kandidáty, kteří budou o nás a pro nás rozhodovat. Hnutí bude opozicí systému politických stran a jeho způsobu rozhodování, který vnímáme jako o nás bez nás, kompetencí a odpovědností. Tento systém rozhodování neboli vlády lidu nás od roku 89 dovedl k současnému neutěšenému stavu zadlužené a vydrancované země. Takže oba ty body se točí jaksi kolem toho správného rozhodování, tedy té činné kompetence, jak je tady napsáno. A my bychom měli asi tedy vyjasnit, co to je. Já ten pojem tady už znám dlouho, i když jsem potom ho trošku odložil. On se tady objevil už před několika lety, ale teprve tady na podnět Radka jsem si ho znova důkladně prostudoval
a nenašel jsem tam chybu. Já myslím, že ten systém rozhodování vlastně je dokonale promyšlený a je to, jedná se o to, že jsou různá řešení, která se přednesou. Lidé, kteří tomu rozumí, vlastně mezi sebou udělají nějakou opozici, může se hlasovat, čí návrh toho řešení, toho problému je nejlepší a je to všechno pod kontrolou lidí. Ale možná, Radku, ty se v tom orientuješ naprosto perfektně, takže možná bude dobré, kdybys to nějak pochopitelně nebo na něčem možná ukázal. Takže ti dávám skôr slovo. Radek, skôr než odpověď, je to otázka, že v čom se vaša idea, co nie je naša idea, líší od marxismu, leninismu. Tak já jsem sice ročník 67 a jsem dokonce už i děda, mám vnoučata, takže jsem zažil socialismus, zažil jsem pokusy o to mě dostat do strany, ale to se mi zrovna moc nelíbilo a nikdy jsem ve straně nebyl. A marxismus, leninismus jsou nějaké ideje, stejně jako komunismus, stejně jako kapitalismus, stejně jako demokracie, ale realita bývá trošku jiná. Pokud jde o srovnání s marxismem, leninismem a nebo s čímkoliv dalším. Činná kompetence je prostě algoritmus, neboli proces, jak se rozhodovat. Takže ten rozdíl je v tom, že činná kompetence je jasně nadefinovaný postup, jak vybírat lidi, kteří mají řešení. A to, jak asi uzná ten, kdo se ptal, není marxismus, leninismus. Protože zjednodušeně řečeno, já teď se pokusím trošku v rychlosti představit tu činnou kompetenci, abych případně ještě i odpověděl. Činná kompetence je vlastně o veřejném hledání nejlepších řešení podle pravidel a s definicí práv, povinností a odpovědnosti. Připadá vám to jako marxismus, leninismus? Jenom tohle toto je. Je to proces, to je nástroj, to nejsou lidé, to není nějaký stoch nějakých ideí a nějakých velikánů. I když pravda je, že to vymyslel pan Juraj Michálek ze Slovenska, který bohužel zesnul před rokem, ale vymyslel to asi před 40 lety a dokonce byl součástí veřejnosti proti násiliu, když my jsme tady měli občanské fórum a tam s tou činnou kompetencí nějakým způsobem pracoval, ale politici se toho báli. A když vám to teď vysvětlím, tak vlastně budete asi vědět, proč se toho báli a můžete srovnávat, jak rozhodují politici, jak jsou kompetentní, jak přijímají odpovědnost, jak přijímají pravidla a jak vypadá naše země oproti tedy tomu rozhodování pomocí činné kompetence. Pan Michálek vycházel z myšlenky, která je stará 15 000 let, kdy se zakládaly občiny, skončili vlastně lovci a sběrači, založilo se zemědělství a lidé se usídlili a potřebovali růst, potřebovali nějakým způsobem zasévat, sklízet a začali prostě budovat tu svoji živnost a ty svoje životy. Takže je nenapadlo nic jiného, když neměli ani žádné náboženství, ani žádné strany, ani žádné mecenáše, tak se prostě sešli na prostranství a začali se radit. A ten, kdo měl co říci, šel do prostřed, do kruhu a ten, kdo neměl co říci, poslouchal. To znamená, že obvykle hovořili ti starší, zkušenější, chytřejší a takhle to vlastně plnilo dvě funkce. Za prvé se hledalo nejlepší řešení a za druhé ti ostatní se učili. A takhle ta občina prospívala. No a pan Michálek, když hledal vlastně něco, co by mohlo změnit ten systém rozhodování, který tady je, protože se mu také nelíbila korupce a bezpráví, to si myslím, že se shodneme všichni, že se občas nějaká projeví. Dokonce jsem nedávno četl nějakou studii všeho, co se tady stalo a je to strašná spousta kauz, problémů, kde jde o biliony, kde jsme, naše země ztratila biliony peněz a majetku od roku 89 a jedou v tom všechny vlády. A stejně tak všechny vlády jedou v zadlužování, když se podíváte na to, kolik dlužíme. No teď ještě tedy dokončím ten proces činné kompetence. Proto, aby to nebylo jenom, že se někde sejdeme, tak vlastně pan Michálek to opatřil takovými jako pojistkami a tím algoritmem, tím procesem. A aby ošetřil to, aby nerozhodovali buď zlí lidé, nebo darebáci, anebo hlupáci.
No a ten proces vlastně je ošetřen velmi jednoduše. Když přeskočíme, protože se určitě budeme dostávat k tomuto tématu, uděláme na to klidně několik onlineů a pozveme třeba i nějaké odborníky, protože už s několika odborníky jsme dokonce i starosty hovořili o činné kompetenci. Takže já si myslím, že se máte na co těšit a můžete být u toho. To znamená, že když přeskočíme to, že se vybírají určitá témata, určité problémy ve společnosti, což vlastně může dělat veřejnost, stejně jako veřejnost se pak může zúčastnit toho vyhledávání řešení nebo toho účastnění se o návrh řešení, tak vlastně to ošetření toho procesu rozhodování je takové, že se nejdříve vyhlásí téma nebo se doporučí ze strany lidu nebo státu nebo nějakých organizací nebo kontrolního orgánu. Takže máme téma. To téma může být třeba voda. Takže si představte, že by se rozhodovalo o tom, jestli voda české země má nebo nemá být v rukou české země nebo nemá. Takže se osloví se vlastně kdokoliv se může přihlásit, takže se přihlásím třeba já, tady Petr, Vlado, přihlásí se třeba nějaká zahraniční společnost, třeba z Francie a všichni musí předložit, co chtějí s tou vodou dělat. Takže třeba ta francouzská společnost řekne, to je historie, takže víme, že by chtěla mít tu vodu pod kontrolou a zisky. Já řeknu, že voda je strategická komodita. Třeba se přihlásí i pan Radek Novotný, který mimochodem se v tom angažuje, se kterým jsem třeba ve spojení a který by nebyl proti zúčastnit se procesu činné kompetence. A ten by, protože zná tu problematiku dokonale, je činně kompetentní, tak ten by vlastně zareagoval a také by mohl předložit své řešení. To znamená, vyhlásilo se téma a druhý krok je veřejné předložení řešení. To znamená, ten, kdo si myslí, že má řešení, tak ho předloží. Já ho předložím, francouzská firma ho předloží, pan Novotný, XY řešení, takže je máte hezky vedle sebe. I stát, i odborníci, i veřejnost ví, co v těch řešení je. Někdo tam píše, my chceme vaši vodu, budete platit trubky, my budeme mít zisky a vy na tu vodu 20 let nesáhnete. Pro někoho by to bylo zajímavé, pro někoho ne. A byly by tam jiná řešení. Radek Novotný by měl, je to strategická surovina, já bych to chtěl třeba pro svoji rodinu a tak dál. Chápete? Každý by vystavil řešení, veřejnost i stát by věděl, jaké to je řešení. Další krok je, že každý, kdo předložil řešení, veřejně musí představit to řešení. To znamená, že nějaká francouzská společnost, ale i Radek Novotný, i já bychom odprezentovali, co s tou vodou chceme dělat, jestli má být státu, jestli nemá být státu. A veřejnost i ten stát vidí, jestli ten člověk mluví normálně, jestli se potí, jestli neutíká očima, jestli to dává nebo nedává smysl. Takže už veřejnost ví, i ten stát z toho vystavení řešení, že to pravděpodobně některé z těch řešení je dobré, pak při prezentaci už se ujistí všichni, že to prostě něco je samozřejmě mnohem lepší, něco není. No ale máme další kolo. Po té prezentaci toho řešení je ještě kolo obhajoby a oponentury. V tomto kole se já a ostatní, kteří se zúčastnili, tak vlastně říkají pro a proti k tomu řešení. Zase před veřejností a před státem. To znamená, dovedete si představit, že by veřejnost a stát, odborníci a ostatní řešitelé přijali to, že česká voda má být v rukou zahraniční společnosti a my, český národ, máme platit ty trubky a že 20, 30, 50 let nemáme sáhnout na vlastní vodu. No to je prostě holej nesmysl, chápete? Oni by to ani nevystavili, ani neprezentovali a už vůbec by si to neobhájili. To znamená, pan Michálek vymyslel geniální proces vlastně hledání nejlepších řešení, ve kterém veřejnosti lidé kompetentní se mohou přihlásit a mohou si obhájit to, co je ve prospěch této země a lidí. Potom už je samozřejmě po té obhajobě a oponentuře, už je hlasování před veřejností a to má určitou specifikaci, ale to teď nebudeme rozebírat a pak je realizace. Ale součástí toho je samozřejmě nastavení povinností a práv, to znamená rizik a všeho. Takže když by první den, první týden, první měsíc se udělalo něco jinak, než bylo stanoveno a nastaveno, tak jde okamžitě
ten člověk, který lhal nebo něco udělal špatně, i když navrhl nejlepší řešení, ale dostaneme se k tomu třeba v příštím onlineu, můžeme to trošku víc probrat, tak by okamžitě nesl hmotní odpovědnost, trestně právní odpovědnost a prostě už by nikdy nedostal šanci, už by celá společnost viděla, že to je hajzlík a byl by tedy rychle odhalen, žádná korupce. No, veřejnost by samozřejmě má taky páky na to sledovat, co a jak, odborníci a i stát. Takže něco úplně jiného, než tu doposud máme. Ideál by bylo, kdyby si toto osvojili politické strany a my bychom nemuseli vůbec se v podstatě tady starat o to, aby byly lepší zítřky. Protože tímto procesem by se všechno špatné prostě odhalilo buď na začátku, anebo hodně rychle v procesu rozhodování a v procesu té aktivity. Tak, já jsem to takhle vychrlil, možná snad jste mi porozuměli a samozřejmě je prostor teď na otázky, ale samozřejmě by bylo dobré, aby si Peťo případně dojel ten dokument České naděje a pak můžeme udělat třeba nějaký prostor pro otázky. Ale nechám to na vás, jak je libo. Jasně, uděláme potom nějakou takovou diskuzi a jo, tady to, když teda zjednodušíme, tak vlastně tady i v podstatě jakoby místo politiky nastupuje rozhodování, které je průběžné, že se nemusí čekat 5 let, až přijde někdo rozumější, ale že to rozumější se může řešit jakoby hned. To je podstatná věc. A ano, a já bych... Nepolitické řešení, jo, takže ti, co chtějí odstraňovat politiky, a politiku, tak by měli jásat nad tímto řešením. No jo, protože tím se ta politika vlastně bude omezovat. A o to nám jde také. Přesně, politikaření a ještě jednou bych zdůraznil hlavně tu kompetenci a odpovědnost a pravidla. To jsou věci, které prostě dneska absolutně neplatí. A neplatí od toho 89. Tuneluje se to tady, je tady korupce, bordel, bezpráví a nevím, kam se jako řítíme. Někdo možná je spokojený, ale většina lidí postupně spokojená není. Takže když ošetříme kompetenci, odpovědnost a pravidla a budeme mít takovejhle nástroj, anebo lepší, není vůbec problém, že někdo přijde s něčím lepším. Konec konců tento algoritmus činné kompetence vychází v podstatě z kopného práva, je jen upraven pro dnešní dobu a my jako Slované jsme měli kopné právo, to bylo taky úžasná věc, vychází to z rady starších a tak dál, ale rozhodně to není to samé jako politikaření, korupce a ty věci, které nám tady strkají o nás bez nás pod nos. Tu slečna dala zaujímavú otázku, aký je kontrolný mechanizmus pre situáciu, keď sa predkladatelia projektu dohodnú medzi sebou. Perfektní otázka. Ten mechanismus, pan Michálek tvrdil, že je to sociální sebe sama regulující systém a vlastně, když jsem vám představil ten proces toho rozhodování, tak je vlastně jasné, že se nemůžou dohodnout. Za prvé, hlasuje se takzvaným váženým hlasováním a za druhé, to kolo obhajoby, vlastně všechny ty body, když to tak vezmete, vylučují to, aby se prosadilo špatné řešení. To prostě nejde, rozumíte? Protože když někdo vystaví špatné řešení, už možná ho ani nepustí k té veřejnosti, aby ho prezentoval. Těžko by někdo špatné řešení sám prezentoval. A už je absolutní nesmysl, aby špatné řešení někdo vlastně si obhájil, protože ten kontrolní mechanismus je v té veřejnosti a v tom, že nikdo vlastně neví, kdo se přihlásí. A mezi námi ve společnosti může to být klidně, když půjde o Českou vodu, může se přihlásit třeba Němec nebo Slovák nebo kdokoliv, ale v Čechách máme dostatek odborníků, kteří se pohybují v této problematice. Byť třeba ten Radek Novotný, já znám několik lidí, kteří prostě se umí vyjádřit tomuto tématu a mají úplně jiné názory, než dát vodu cizákům v uvozovkách. Takže kontrolní mechanismus je nastaven přesně v celém tom procesu a zejména v tom kole obhajoby a oponentury se vlastně ošetřuje to, aby to nedopadlo špatně. A kdyby náhodou se dohodli ti, kteří vlastně, kdyby se přihlásilo 5 lidí a 4 se dohodli proti tomu jednomu chytrýmu, za prvý to může vetovat veřejnost a může to vetovat stát, který si může pozvat odborníky z celého světa nebo jenom z domácnosti. A za druhé to může vetovat
Za druhé, to potom může vetovat jeden z těch řešitelů, třeba Radek Novotný, by proti argumentům, chápejte, vyhlásil by se vítěz, nebo respektive než by se vyhlásil, tak by se muselo vlastně, by se musel ten špatný, ten dohodnutý, by se musel obhájit s tím svým špatným řešením. Pokud by se ale ti hajzlíci dohodli a předložili nejlepší řešení a dohodli se a někoho přetlačili, kdo má, řekněme, stejně dobré řešení a dostal by teda víc hlasů, tak pak je samozřejmě kontrolní mechanismus v tom, že se nastavují ta pravidla, ta rizika a nějaký tým, který vlastně hlídá průběh té realizace. A tam už jsem hovořil o tom, že vlastně během týdne, měsíce, roku je potom podle odchylky od toho řešení, které bylo prezentováno a jasně argumentováno jako to nejlepší teď a tady, jo, po různých stránkách, tak mohli bychom to možná analyzovat, když bychom tu měli odborníky na tu problematiku vody. Ale teď v podstatě musíme vycházet z toho, že třeba ten Radek Novotný by je všechny v uvozovkách utřel jak česnek. To znamená, že těch mechanismů je tam několik a kdyby se dohodli, tak by před veřejností ti, co by se dohodli, když by měli špatnější, horší řešení, tak by byli zdiskreditováni a udělali by ostudu sami sobě. A kdyby se dohodli a měli nejlepší řešení a chtěli krást, tak budou hodně rychle odhaleni vlastně tím kontrolním systémem a to v zápětí, kdyby začali dělat nějaký špatný, velký objednávky nebo by odkládali rozhodnutí. Chápete, to jsou věci, které jsou normální a které se dají velmi rychle odhalit. No a potom už by se nikdy tato skupinka dobráků už by se nikdy nechytala, už by nikdy nedostala prostor, protože už by si vědělo, že to byl pan Suchomel, pan Čurda a pan Vladimír, kteří se dohodli, aby překonali Radka Novotného. Rozumíme si? No já určitě. Ono to je, ten proces je poměrně složitý. My tady necháme samozřejmě odkaz ke stažení toho obrázku, kde to je popsáno. Je tam hodně takových políček, bodů, takže je to opravdu propracované a není tam v podstatě nějak úniku. Úniku je tam několikanásobná kontrola, takže pokud samozřejmě ta veřejnost by to kontrolovala, musí být samozřejmě ta veřejnost ochotná kontrolovat, to je podmínka. Tu mám zase dobrou otázku, proč pan Novotný nezabránil v době, keď tomu išlo zabránit? No, pan Samuel, a vy jste proč sám něco nespravil? No, pan Novotný už je, pardon, Vladimíre, já se přemám slovo, ale ty jsi k tomu mluvil. Tak mluv, Vladimíre, promiň. Hovor. Lebo tu pan Samuel mal takovou otázku. No tak pan Samuel má dobrou otázku a ty jsi zareagoval taky, samozřejmě tak, jak bych zareagoval já. Kdo tady co zachránil od 89. Musíme si uvědomit, že jsme v situaci, kdy nemáme mandát. To znamená, že když nemáme mandát, tak se tady krade a kradlo. Věci veřejné jsou v rukou politické moci a pan Novotný se do vody pustil před nějakou dobou. A když bychom měli být objektivní, tak už vyhrál v několika městech a má pravděpodobně už má 10 000 přívrženců a už ho znají politici, senátoři a udělal obrovský kus práce. To znamená, za tu dobu, není to legrace, ale za tu dobu, já nevím, já myslím, že to bude třeba 7-8 let, co to dělá, tak už udělal obrovský kus práce a můžeme ho třeba někdy pozvat do vysílání a pak pan Piňo s ním může takhle veřejně podiskutovat a probrat s ním tady tu námitku. Teď by bylo neobjektivní se bavit co a jak, ale já to vidím tak, že nemáme mandát a že pan udělal obrovský kus práce. Když se podíváte na Pravda o vodě, na ty stránky, tak zjistíte, že to je pravda. Určitě, já jsem to sledoval taky. Ono mu dokonce šlo i o život několikrát, pokud vím. No, jo. Bohužel, je to mafie, no. Takže tady ti lidé jsou pro ně velice nebezpeční, ti, kteří chtějí něco dělat, no. Tak, takových lidí musí být hodně prostě. Když je to vždycky ten jednotlivec, tak opravdu tam hrozí nebezpečí, že se ho nějak zbaví, jo. Ano, takže anebo v zádech ten mandát těch lidí. A o to se my můžeme pokusit vytvořit prostředí,
kde moudří a morální lidé, kompetentní, budou moci pro tuto zemi rozhodovat. To by byl ideální stav. Ideální by bylo samozřejmě, aby těch lidí bylo hodně, protože to pak samo o sobě už má tu sílu, že jen tak nikdo to nemůže přehlédnout a nikdo to nemůže jen tak zastavit, když je těch lidí hodně. O to jde právě, aby to nebylo na těch jednotlivcích statečných, kteří mohou na to i doplatit. Tomu se dostaneme časem. Dostane se k tomu. Jak já ještě došlu ten zbytek, tady už toho moc tedy nezbývá, tak poslední takový článek je, co společně uděláme a získáme mandát, nebo tedy pokud bychom ten mandát měli. Takže zachováme chod naší země a současnou infrastrukturu pro klidnou, bezpečnou cestu změny bez zbytečných konfliktů nebo anarchie. Využijeme existující názor činnou kompetenci, případně jiný, pokud rovněž umožní odpovědnou cestu podle pravidel s účastí veřejnosti. Tímto dosáhneme postupné optimalizace věcí veřejných ve prospěch lidí naší země a společné budoucnosti. Tak to je vše. A tady je hlavní ta věc, že tady se spousta lidí dopouští té chyby, že chtějí udělat tu změnu jakoby rychle a bez jakýchkoliv pravidel a plánů, což může dopadnout vždycky jenom špatně, ne jinak. Protože nastane chaos, to je první věc, že v tom chaosu opravdu může propuknout dokonce i násilí a především toho chaosu se může jaksi zmocnit ten, kdo předtím vládl pod nějakou třeba jinou hlavičkou a prostě tu revoluci ukradne. A to se vlastně vždycky stalo, v podstatě všechny revoluce byly ukradené. Ti lidé byli napáleni, mysleli si, že udělali revoluci a oni jim pod nosem ukradli. A my se tady tomu chceme vyhnout a proto chceme zachovat ten chod, aby nedošlo k tomu zmatku a abychom ty změny dělali postupně a bezpečně. Takže to je ta hlavní myšlenka samozřejmě. Můžete ještě tak mluvit. No, tady ty body jsou jednoduché. Samozřejmě základ je mandát. Bez mandátu budeme jenom komentovat důsledky a rozčilovat se a případně se rozdělovat na přízeň politických stran. Pokud ten mandát budeme postupně získávat, za mne je to o tom, že určitě apolitická cesta, pokud jde o politickou cestu, není zapotřebí 90, 80, 50, 30% hlasů. Z mého pohledu stačí 1,5% ve volbách. Je to proto, což je nějakých 120 tisíc lidí, tuším, a to si myslím, že se dá nějakým způsobem získat a udělat, protože jde o myšlenku, která je přijatelná pro širokou veřejnost. To znamená, že pokud, a samozřejmě pak ta cesta, což je dost častá otázka, my nemusíme bojovat s celým národem, který je v situaci, kdy je zmanipulován, kdy je pod tlaky, stresy, lidé prostě jsou apatičtí, nechtějí, slyší slovo politika, nelíbí se jim to a jednou za čas, když jsou volby, tak vlastně akorát si jdou vybrat to menší zlo. To znamená, že ten zájem o tu politiku opadá, protože je tam to politikaření, ale vemte si, kdybyste měli jako lidé možnost, zítra jsou volby a vy byste měli možnost dát vlastně hlas sami sobě a rozhodování, které je ve prospěch lidí. Tak to vlastně je, protože je to za účasti veřejnosti a kdokoliv z veřejnosti může a jsou tam nějaká ta pravidla a tak dál. To znamená, že ten proces určitě nemůže být skokový, kvantový, ani nejde o nějaký mávnutí proutkem, ale jde o to, že se musí postupně ta sněhová koule, jak se často říká, párkrát protočit, ukázat, že to je OK. No proč 1,5%? Protože jakmile se, pokud se někdy půjde do voleb, a podpoří se něco takového, protože to, co se doposud nějakým způsobem podporuje, tak je rozdělování a to rozhodování proti nám. Takže pokud bychom se vydali touto cestou, jakože my chceme nebo o tom uvažujeme, no tak 1,5%, protože pak už stát dává vlastně prostředky té straně, která získala od lidí hlasy, a za ty prostředky potom může už tým lidí tuhle myšlenku prezentovat jak už v médiích, tak mezi lidmi, může pořádat akce, no a pak se může stát, že druhý volby už bude 15 hlasů, třetí 50, a nebo kdo ví, už třeba druhé volby může být 70% hlasů, protože lidé přirozeně přijímají dobro. A když si mohou vybrat,
A jenom udělat to, že vlastně s prominutím zvednou ten zadek a hodí ten hlas tomu dobru, tak to pro ně není až tak složité. Proto i já nevidím tu cestu k tomu vítězství toho lidu, těch lidí, tak nevidím až tak složitou. Ale samozřejmě nestane se sama a je třeba, aby určitá skupinka lidí tuhle myšlenku prostě tomu davu ukázala, ten dav to ochutnal, dal tomu důvěru a pak další volby, už to bude znát každý a lidé už to budou požadovat buď po svých politických stranách, anebo prostě dají jednoznačně hlas takovému hnutí, které bude otevřeno pro všechny a bude mít toto jako základní bod, jako program, který je prostě rozhodování. Ono, problém je aj dost v tom, že ľudia už jsou tak pohodlní, jednoducho veď to bolo vidieť aj na účasti vo voľbách, či u vás, alebo u nás. Už aj taká skepsa, aj nič nevidia u tých pár ľudí, čo už o slova do písmena idú k voľbám, tak vidia to výsledky, potom politici sa u vás, tá pietikolka, či jak sa to povie, a keď sa podarí naštartovať týchto ľudí, nezáujem, ktorí už sú už 10 ročia, že nechcem teraz urazať nikoho, hej, aby sa niekto neurazil, že jednoducho nechcú už voliť, lebo nechcú mať so systémom nič a tak, že jednoducho títo ľudia už sú tak unavení a to sa všetko mieša v tých ľuďoch dokopy. Zlosť, a teraz ten šialený, čo sa to začalo v roku 2020, ja nemám preto ani pomenovanie, ja to neviem pomenovať, ja mám voči tomu odpor, ako úprimne 49 krát ma obmedzili na slobode, lebo som zdravý človek, hej, a odmietal som tej hry a jednoducho ja s úžasom pozerám, čo ľudia dokážu, aké veci v mozgu vyprodukovať, to je, keby bola, jak je teraz olympiáda s vratkou v Sejne v Paríži, tak ja keby sa tí ľudia priamo bili o účasť na nejakej mozgovej paraolympiáde, pretože buď to je niekde vo vzduši, ale nejdem žiadne hypotézy rozoberať, nič také, ale jednoducho ľudia sú už agresívni a na všetko. Povieš, idú ťa zjesť a pozrieš na to s kľudom, pozrieš, ale ja chcem dobre a ja sa slušne bavím s tebou a idú a nakladajú ti. Tu som videl otázku, že napríklad tá pani slečna, neviem, že prečo to už že od stredoveku, keď je ten systém známy, že prečo to není v iných štátoch, pretože je to velice pre politikov a pre všetkých ľudí je to nepohodlné, lebo nemôžu zarábať na to. To je môj názor, taký lopatistický. Ja už som sa, nechcem fakt nikoho uraziť, sú chvíle, keď aj ja vypením, tiež som len človek, ale jednoducho vidím to deň čo deň, počujem to deň čo deň a jednoducho každý chce dobre, ale stretnem ľudí, ktorí 30 rokov v tej istej krčme buchajú, možno po tom istom stole, tou istou rukou, hej, a nadávajú, je jedno na ktorú vládu, ale všetká vláda je dobrá, bol si, aspoň niečo si spravil, bol si, ale nebol som voliť, nemám koho, a protesty, my čo sme tu robili, však aj vy ste tam mali, tak poď sprav protest, ale keď mal on dať občiansky, lebo na proteste sa človek, keď chce robiť protest, tak musí sa zaregistrovať a prenajme si na meste a pohode. A to už nie. Takže ľudia sú tak pohodlní, že radšej budú, aj to jedno, či budú hejtovať, stolkovať, každý deň čokoľvek človek napíše, byť Peťo, že máš obdivovateľ, fanklub, tak jednoducho to je niečo neskutočne úžasné, čo sa týmto šmejdom všetkým podarilo. Jak rozvratili rodiny a všetko už trebalo by, len to som chcel vlastne povedať, už som sa rozkecal, že ľudia by si v prvom rade mali uvedomiť, že nemôže človek niečo začať budovať na nezákonnosti. Niečo zákonné nikdy sa nedá spraviť na nezákonnosti. A zákonnosť, bohužiaľ, aj u vás, aj u nás a všade vo svete, pokým človek není v pralese, že zostrelí a zje, hotovo, tak jednoducho zákonnosť je dlhodobý proces. Ja to poviem, to je asi tak všetko, čo ja k tomu chcem teraz povedať. 100%. Ja som tam zachytil, že nejaká pani nebo slečna říkala, že když to existovalo už
já nevím, v historii. Víte, ten systém činný kompetence je o tom, že se lidi radí a vybere se nejlepší řešení. A on existuje dodneska v rodinách, v komunitách, v organizacích, akorát tam nejsou ta pravidla. A proto pan Michálek tomu dal pravidla, aby už nikdo nezneužíval toho. Ale jinak nám lidem je prostě přirozený, když něco chceme, se poradit s těma, kteří něco umí a vědí. Jednoduše, když představte si, že jste nemocní, chtěli byste, aby vás operovali, aby se dohodli nejlepší lékaři, řekněme Čech, Slovenska nebo Evropy, a z nich se vybral ten nejlepší, anebo aby se vybral nějaký člověk, já nevím, z nejlepších automechaniků nebo kuchařů, anebo aby politická strana řekla, vás bude operovat někdo tamhle ten a tamhle ten. Chápete? Automechanik. No, já se vyznám o motoroch. Já jsem vždycky chtěl být patolog. Můžem být aj amatérský, já zoperujem všetko. Za výsledok neručím. Veď keď si predstavíte ľudia, že obyčajná predavačka v obchode od roku 2020, jak začalo tá debilizácia národov a všetkého, tak obyčajná predavačka dostala funkciu, nemáte rúška, ukážte papier. Keby tam mala priložené, že nedá si niekto rúško zastreliť, dajú jej brokovicu pri pokladňu, bum. Obrazne povedané, hej. No. Tak to je šialené, čo ľudia dokazovali. Ale byli pod tlakem a tak, jak to nechutenství, jak jsi to tady zmínil a tady to chování, to všechno je sebereflexe. Tu sebereflexi mají lidi z infrastruktury státu, osobnosti, herci, sportovci, doktoři, právníci, prostě kantoři, prostě oni to umějí, to znamená nastavili tadyhleto šílenství. A většina lidí prostě chtěla mít klid, nechtěla být vyhozená z práce, perzekovaná, nechtěla mít ostudu a tak tu hru v uvozovkách hrála. Jo, jsou lidi neočkovaní a by si tomu bránili, většina se bála prostě. Radku, ale toto robili aj kapovia v koncentrákoch, jo? Lebo má chleba navyše. Toto je čistá kolaborácia. A teraz stále počúvam tým ďalej, tým viac a viac, prečo nesedí u nás Matovič, hej? Vlastne neviem, to som sa nestaral vtedy, ale prečo nesedí? Ale keď sa spýtam, a podal si ty trestné oznámenie na niekoho, kto ťa týral? Nie. Ja som roznášal právnu pomoc, čo som ja písal cez 47 odvolaní na tých pokuty, všetky úspešne dotiahnuté do konca. Nikto mi nedal na vedomie, že by platil pokutu. Hej? A teraz ľudia nemajú ani toľko, že by išiel a podal trestné oznámenie na niekoho, dajme tomu, čo mu konateľ rozbil nosnú prepašku a všetko toto tu, nie je pohoda. Ale idú chcieť, ľudia už sú krv a to je nebezpečné. Jasný, no aby sme úplne neutíkali od témata, tak Česká naděje v podstate, nebo ten dokument, ktorý sme tady prezentovali a ten systém rozhodování, tak je o tom, aby sme tohle všechno ošetřili postupne. Jo, a aby lidi se nebáli a aby vlastně tady se rozhodovalo tak, jak je třeba, a ne tak, jak někdo chce, tak, jak je třeba ve prospěch lidí naší země a společné budoucnosti, o tom to je. Přesně tak, no, a musíme se připravit. Já bych dal spíš slovo, jestli chce někdo ještě veřejnosti, a když tak bych to vlastně ukončil, protože určitě budeme dělat další onliny a lidi můžou přemýšlet, můžou ve skupině diskutovat, můžou se připojit k dalším onlinům, budou určitý aktivity, něco se plánuje, takže teď je to takový jenom výstřel z aurory, jak se říká, a nechejme si srovnat myšlenky v hlavě, lidi se připojí, jdou i do skupiny, někteří se ptají, jak by mohli pomoci, to je úplně super, takže prostě máme to ve svých rukou, nechme to plynout a víme, jak a co chceme udělat, tak prostě pojďme tím směrem a je to. Samozřejmě, a my si uvědomujeme, že samozřejmě nejsme kouzelníci a ona tato věc je sice výborná, ale nebude fungovat okamžitě zítra. Ono to opravdu záleží na tom, aby tam byli ty odborníci, kteří budou diskutovat, aby tam byla ta poučená společnost právě.
A aby vlastně byly podmínky k tomu, abychom to vlastně takovýhle proces vůbec mohli zahájit. My víme, v jakém stavu je dnešní společnost, že zatím není takhle na té úrovni, aby tady to fungovalo na jedničku. Jo? Takže je to práce na delší dobu. No, já jsem ještě chtěl říct, že my se budeme samozřejmě zabývat spoustou dalších témat, které nás pálí, jen tak namátkou tady ještě, co jsme poznamenali v tom dokumentu. Může to být podoba naší ústavy. Samozřejmě ta hmotná zodpovědnost těch lidí, kteří rozhodují, ať to jsou už politici nebo správci. Pandemická smlouva. Máme tady i rozdělení Československa, i když víme, že to je složité téma, do kterého se asi jen tak pouštět nebudeme. Samozřejmě ta voda. Důležitý je vzdělávací systém. Samozřejmě velice důležitá nezávislost médií, jejich pluralita a objektivita, protože o to se odvíjí názor celé společnosti, to víme všichni. A dnes na stejné úrovni bych viděl prostě nezávislost justice, aby byla spravedlivá, nezávislá, aby byla vymahatelnost práva a dostupnost práva a tak dále. Je tady toho víc v tom dokumentu, samozřejmě těch věcí, co nás pálí, je spousta a mohou se tímto správným způsobem rozhodování postupně začít řešit. A oni ty výsledky, když budou vidět, tak já myslím, že si toho lidé všimnou velice brzy. Ale záleží na samozřejmě na podpoře lidí, aby se k tomu nějak přidali už jenom tím, že třeba s tím souhlasí a že jenom se třeba stanou členy třeba toho spolku. Jo? My právě chceme jít po dvou liniích, dejme tomu i té politické, i té nepolitické, aby si opravdu každý mohl vybrat a aby to mělo vlastně stejný cíl. No dobře, tak já asi bych možná se Ještě tady to. krátko zareagovat. Tuto pán napísal, že nie je pravda, že v České republike tak a na Slovensku byly posledné volby rekordné. No, možno v účasti, ale ta neúčast. Já pozerám tu neúčast. Já jsem myslel tu neúčast. Hej, koľko ľudí nebolo. Toto jsem já myslel, aby som... Toto ma zaujalo, že je rekordné. Dobre, no. Rekordná účast možno bola, ja sa nebudem vadiť, Čechy som nesledoval, mňa zaujímajú Slovensko, ale bolo by to lepšie, keby mali ľudia všeobecne viac záujem. No a potom ešte čaká, aby sa toto rozbehlo všetko, to je v podstate jedno, jak sa to bude volať. Ľudia majú ešte ďalší, jak to bolo v tom filme, nešvar. Nechcem nikoho nahnevať, nechcem nikoho uraziť, nič, ale ja to hovorím, že politická negramotnosť, finančná negramotnosť a právna negramotnosť. Je zarážajúce, koľko ľudí, ja sa pýtam, či čítali ústavu, hej, či vôbec poznajú svoje práva, lebo nešlo mi do hlavy na začiatku, keď som, že tí ľudia jednoducho nechali so sebou manipulovať, a jak ste hovoril, ty Radek, že sa báli. Takže jednoducho ľudia sú už fakt apatickí a bolo by dobre, keby ľudia prestali čakať, že to za nich niekto spraví a aby si aspoň trošku jeden deň, aspoň dve hodinky našli na voláke seba vzdelávanie, pretože vidím, že sa tu zase začína investovať do zlata, do bytko, nechcem nikomu nič vstupovať do svedomia a všelijaké fondy a všelijaké veci a potom ľudia sú bez peňazí, veď víc kuponová privatizácia, tu sme už vycvičení, nie, to už vieme, o čom bolo. Takže to je, to nikto nevyhorí, že to nebolo zámerne, táto, nech sa niekto nehnevá, ale debilizácia národa. A vidie to aj na školách, čo tu vychádza zo škôl, hej, a za chvíľu nás začnú vychádzať zo škôl ľudia, ktorí distančne študovali, hej. Takže potom máme tu kopu odborníkov, my tu máme elitných vyšetrovateľov, elitných odborníkov, samých elitárov, ale za chvíľu nebudeme mať ľudí, ktorí budú vedieť niečo konkrétne vypestovať alebo spraviť, postaviť, opraviť. Takže asi takto, takže bude to treba zo všetkých smerov sa pustiť a ľudia si budú musieť vysúvať, vykasať rukávy všade a už nebude možné len čakať a kritizovať vie každý. To vie každý kritizovať, každý jeden. Bez rozdielu, veku, rasy, to je jedno. Ale umenie je, aby niekto človek niečo spravil. Jak mi kedy si hovoril, detko, ja som mal zasran 10 rokov, že není problém spraviť človeku slzy, ale vyčarovať na človeku úsmev. Ja som to síce pochopil, nie je samozrejme hneď, hej, ale potom mi to došlo. A mne je jasné, že mňa nemajú ľudia,
nemôže ma mať každý rád, ale jednoducho ja som taký, aký som a ja sa na ten život pozerám, viac menej som prežil sedle motorky a pozerám sa na to z, okrem cyklistu z najslabšieho účastníka premávky. Nikdy nie som na hlavné a vždycky rozmýšľam dopred. Tak sa starám o život už 40 ročí. No a sme vlastne zpátky u činný kompetence. No, těch nešvarů je hodně a je to proto, že ta společnost je někam vedená, od vzdělávání přes média a lidi prostě nemají zájem, jsou apatický nebo mají strach. To znamená, my potřebujeme tu situaci změnit a buď tedy budeme dál jenom diskutovat o tom, co se děje, bez možnosti to ovlivnit, anebo vytvoříme takový prostředí, ve kterém budeme moct věci řešit. Já teda nemám o čem přemýšlet, protože to, co se děje a co se stalo od 89. do dneška, aby jsme mohli rozebírat ty kauzy a ty nepříjemnosti. Nemá smysl. Pojďme si udělat lepší zítřky, máme to ve svých rukou. Jasně. Budeme uvažovat spíš o ty naději, aby opravdu lidé mohli nějak aspoň... Já musím zase zareagovat. Pán Pino, ano, vím, proč byla robená ústava, vím, a kdo ho robil, vím. Ale jednoducho, nebudem sa už, ja som to pred chvíľou hovoril, ja sa na to pozerám ako motorkár, hej, zoberte si kolónu motoriek, ja sa na to pozerám tak, aby som dokázal toto vysvetliť, lebo už takéto otázky, už ich počúvam každý deň a dneska už zvlášť, lebo som sa zapojil do jednej debaty, čo mal kamarát na Facebooku. Ja vám garantujem jedno, že v kolóne aj 70 tisíc motoriek alebo 300 tisíc motoriek sú rozdielne značky, rozdielne kubatúry, rozdielne výkony, rozdielne jazdy. Ale keď sa dodržujú pravidla a chce sa ísť spoločne, tak sa ide v celej kolóne bez havárie. A pozerá sa do späťakov a kontroluje sa ten za sebou napravo alebo naľavo. Ale dozadu pozerať, tak každý jeden havaruje. Takže vie, viem, čo myslíte tým, čo bola ústava robená, viem, ale bohužiaľ, keď viete niečo lepšie spísať, spíšte. A presadte to. Na to je činná kompetencia. Kto vám v tom bráni? Máte lepšie? Kľudne dajte do plena, rozpracujte to. Už len zákonník práce, ktorý bol v platnosti, poviem obrazne, má 400 zákonov alebo a podporu ďalších 300 zákonov. Takže asi tak. Ja sa právu venujem obchodnému trestnému od roku 1991. Takže viem, čo je v ústave a otázka, či ste učítali aj vy. Takže či poznáte vôbec svoje práva. Teraz nechcem nikoho uražať, ale jednoducho už viem a stále sa vráca do minulosti. Za chvíľu budeme v stredoveku a potom ešte budeme mamuty zabíjať. To je to, čo som chcel povedať. Nič zlom na nikoho. Perfektní reakce, pojďme řešit budoucnost. Můžeme se ano. Bavit o křivdách, ale na co tím ztrácet čas, pro Boha? Přesně tak, já taky říkám stále, vyjdeme z té současné situace a koukejme dopředu, protože když se budeme hrabat v té minulosti, tam se ani nedomluvíme, protože tady je spousta názorů i právních, i neprávních, ale prostě v tom se nedá úplně tak jako až vyznat a jeden popírá druhého a to můžeme řešit jenom to. To opravdu nejde. My musíme vystartovat, teď jsme na startovní čáře a o ty startovní čáry. Samozřejmě s vědomím té minulosti, jo, to jako jo, ale nastartovat to tam, kde jsme, podle mě. Já tady vidím tás, já tady vidím, jo, pardon. No. Vidím tady od Hinka Zachaře, zdravím. Už byli někteří odborníci kontaktováni, pokud ano, jak se k tomu stavili. Už jsem akorát povedal. No, v podstatě ano, ale já chci říct, že protože kolem té činné kompetence nebo toho systému výběru lidí a nejlepších řešení, tak už nějakou dobu se pohybuju a já sám jsem kontaktoval několik odborníků různých a vlastně všichni projevili zájem se zúčastnit toho procesu činné kompetence, jenže by bez mandátu, ten proces činný kompetence nespustíme a nemůžeme najít a prosadit nejlepší řešení. Protože nejlepší řešení dneska je takové, že odevzdáme veškerou moc s nulovou odpovědností do rukou politikům a ty si už potom svoje kšefty dělaj. Jo?
A já neříkám, že je úplně všechno špatně, ale většina, z mého pohledu, většina věcí není dobře. A i to se dá analyzovat. A dá se to analyzovat, nemusíme to analyzovat ani my, může to analyzovat paní Švihlíková, nebo tady je strašná spousta, Šenkýřová, jestli se nepletu, se jmenuje, tady je hned několik ekonomů, kteří moc dobře vidí, jak jsme na tom. A ti, kdyby dostali prostor v médiích, tak by druhý den byla revoluce. Jenomže média je tam nepustí. Proč? No, protože to je zase politická moc a to je pořád dokola. Tak to prostě je. Takže musíme začít a někam dojít. Jestli tam dojdeme, super, možná to bude rychle. Jestli tam nedojdeme, bude to stejný anebo horší. Ale pane Bože, od 89. je 34-35 let, to je strašný a je to pořád horší a horší. Proč by za nás měli rozhodovat nějaký organizace a pane Bože, pojďme to změnit. Určitě, no. Tady zase dotaz toho pána stejného, že hlavním pravidlem je ústava samozřejmě, ale já vím, že pokud i použijeme v podstatě ty stávající zákony a to, co je, tak tam je spousta možností, jak vlastně to použít, jak to změnit v náš prospěch, ale akorát, že se to prostě nedodržuje, nebo že ty zákony jsou nevymahatelné, jo, tam jde o tohleto, že ty zákony nejsou úplně tak špatné, ani ta ústava, ale prostě se na to nedbá v podstatě. Jak to vidím? Jo, já jsem si vědom toho, že ústava je zásadní dokument. Na Slovensku jsem teď poslouchal na Slobodnom vysielači skupina Ako ďalej, velmi zajímavá skupina, která řeší například i činnou kompetenci. Dokonce činná kompetence nebo část toho procesu se používá dneska i v procesech výběru určitých lidí, protože se dostali lidé z alternativy do vlády, což asi ani Češi neví, nebo my to nevíme. A je zajímavé, že třeba o té činné kompetenci hovoří na Slovensku, že s ní pracují. A byl tam nádherný pořad o ústavě a to prostě, když posloucháte, jak vznikla ústava, za jakých okolností, co se tam nesmělo dát, co se tam dalo, jo, já teda jsem poslouchal pořad o slovenské ústavě, ale já myslím, že to bude stejné. A nebo když se začneme bavit o listině základních práv a svobod, jak vlastně vznikla, jak pak v Helsinkách, co se stalo, pak co se stalo po 68. nebo po, no v podstatě po 68. Prostě to je neuvěřitelný, jak oni to umí udělat tak, aby v podstatě ta ústava a ty lidský práva jsme jako lidé si nemohli vymáhat, jo, a ten zákon a ta práva. Prostě jsou chytří, no. Radino, ale problém je v tom, že no, já som ti o tejto, že činná kompetencia je u nás v parlamente už hovoril, asi pred mesiacom, pamätáš. No len, vieš, celý najväčší problém je v tom, že ľudia by sa aj bránili, že haló, ja mám také práva, ale že o nich nevedia. Takže ty môžeš písať sebe lepšie, no a potom čo, keď vedia, poviem hlúposť, čelný predstaviteľ politický, že ľudia neovládajú ústavu, no tak je im to jedno. No, tak u nás tu bol najväčší odborník, her Matovič, dávaj, tento riadil všetko. A ľudia čo? Len preto, lebo neovládali a nepoznajú svoje práva. A to je problém. Veď to je to, čo som hovoril, tá právna nezdelanosť. A to nechcem fakt nikoho urážať ani dehonestovať, nič. Ale toto je problém. Vidíš v amerických filmoch, alebo tak, a ja som tam bol v 96. som sa tam bol voziť na mašine, kokos tam majú takou šopou, že pozrieš na to 15-eurový dom, ale vlajku tam má zastrčenú. Vlajku tam má zastrčenú. Kde tu vidíš, však u vás máte ešte dokonca aj ukrajinské vlajky, nie len české. Závidíš, viď? No určite, to si nechajte. Tuto už je problém pre určitý tým ľudí dať si slovenský znak do dúhovej. Už aj za to budú trestné stiahnuť. Tu sa trošku pokračuje, tu sa trošku maká. Vladimír. Len sa o tom nechce. Ja nechcem teraz u nikoho uraziť. Len jednoducho... No, jste na tom lépe. Já to sleduju, tu politickou situaci na Slovensku a samozřejmě, že se mnou nebudou někteří souhlasit, ale když se jenom podíváte,
jak se tam třeba teď mění ta veřejnoprávní televize, jak si to ošetřili vlastně i činnou kompetencí, jak tam vzniká ta rada. To je úplně až neuvěřitelný, jak se vám tam v uvozovkách teď daří. Samozřejmě je na místě nějaká diplomacie, protože Evropská unie, NATO, WHO a OSN a já nevím, co všechno. Takže ono není, a teď vidím, jak na vás tlačí, že jo, ropu vám zastavili, Maďarům taky, protože nechcete válku a nechce. A je mi jasný, že ta diplomacie musí být nějaká, ale vy prostě jste oparník před náma. Jo, a byla by zajímavá zase diskuze k tomu, kdo ví, třeba to jednou uděláme. Ale my nemůžeme podle mě srovnávat ani Maďarsko, ani Německo, ani Čínu, ani Ameriku, ani Čechy, ani Slováky. My to můžeme pojmenovávat a nějakým způsobem se o tom bavit, ale nemůže to být stejné. Je to jiná kultura, jiný vývoj, jo, je spoustu různých okolností, takže asi bychom si dokázali představit určitý věci. Ale prostě věci jsou, jak mají být a budou, jak mají být. No, tak to je. Vieš, teraz sa možno na mňa niekto naštve, ale to je taká nadsázka, hej, Slovač. Slovak je taký národ, v podstate my sme mali wellness, hej, lebo robotoval si na Panskom, nevládal si, dali ťa na dereš, ponaťahovali ti klby, vymasírovali ti chrbát, no ale potom, keď už bolo dosť wellnessu, tak zobral tú motiku a bolo po zebe pánovi. Vieš, takže tu jednoducho, to je to, čo som aj vám hovoril, aj keď sme debatovali, pardon, že my, či sme chceli alebo nechceli, my sme museli ísť k voľbám. Lebo keby nejdeme k voľbám, tu máme PS a by sme boli teraz takej, kde ste vy. Dobrá, ale my trošku utíkáme od témata a já bych to nerad natahoval, protože ono to pak už lidi ani nebaví. Já jsem si tady ještě četl jedné dobré otázky v souvislosti s tím, co tady probíráme. Hinek se ptá, dobré by bylo mít odborníky už předmluvené ke spolupráci. To je přesně takhle, já teda přemýšlím, jo, mandát získávat z nás. Já dokonce si myslím, to samozřejmě můžeme dělat i na té úrovni, řekněme, apolitické, ale i na úrovni politické. Já si dokážu představit, já neříkám, že to tak musí být, ale já si dokážu představit, že si jako lidé vybereme ty odborníky a správné lidi do těch křesel, zemědělství, zdravotnictví, kultura, já nevím, cokoliv, a na ta místa, že si je vybereme dopředu před volbama a do voleb už jako lidi půjdeme jako vítězové s lidma, kteří prostě už budou ti kvalitní, ti moudří, odpovědní, charakterní a přijmou ta pravidla a tu odpovědnost dopředu. To prostě přesně takhle, Hinku, přemýšlím já a my to můžeme udělat, pro Boha. To není tak velký problém, lidi. Jo? A proč bychom to neměli chtít? Proč bychom měli chtít to, že si politické strany do kandidátek nasadí lidi, kteří nikdy nepřijmou odpovědnost, nejsou kompetentní, protože Bůh ví, odkud kdo pochází, nechci je urazit. Oni můžou být inteligentní, jsou to intelektuálové, ale jsou to odborníci. Kde je naše země, pro Boha, za těch 35 let? Ale tady ten pořad nebo tento online by neměl být o tom, aby jsme se tady takhle rozohnili. Já jsem rád za takovýhle dotazy. No a pokud nejsou další, tak já bych navrhoval, aby jsme se nebavili o nějakých takových věcech, které jsou úplně mimo to téma a můžeme třeba udělat někdy pořád, kdy řekneme, že máme půl hodiny na téma a třeba půl hodiny pak na nějakou volnou konverzaci, aby jsme nezdržovali a aby jsme třeba řekli vše podstatné k tomu tématu. No, rozdělíme to určitě nějaká témata. My tady ty dotazy, které tady jsou, protože nestačíme to tady teď zpracovávat, jak si, jo, já teď nestačím sledovat. Takže bychom v toho vybrali třeba potom ta témata a uděláme o tom třeba potom zvlášť vysílání. Okay, Peťo, omlouvám se, já tady vidím Aleš Jakl. Prosím vás, a kompetence jdou od Zora nebo od Škoda, on myslel Spoda, nebo nevím, jestli je to vtip, nebo jestli se jenom překlepl, od Zora nebo asi od Spoda. No, kompetence přece, jestli je někdo činně kompetentní, tak za prvé má vědomosti a za druhé má zkušenosti. To znamená, jak bych to řekl, to není od Zora, od Spoda, to je prostě někdo, kdo si obhájí v tom procesu ty svoje dovednosti. Takže víceméně poptávka po té kompetenci je od spoda, protože je to otevřeno pro širokou veřejnost, může se přihlásit kdokoliv, ale k
K tomu rozhodování se dostanou jenom pan Michálek říkal, že vlastně jediná kompetence je o tom, že rozhoduje vlastně menšina, že se vybírá z menšiny kompetentních a demokracie, že je vlastně rozhodování formální, kdy rozhoduje většina a ta si vybírá menšinu nekompetentních. Jo, takže my jako lidé, kteří o většině věcí nevíme tolik, tak si vybíráme lidi, kteří o tom taky nic nevědí a těm předáváme tu moc a oni jsou formální kompetence, která prostě nic neumí většinou, to vidíme na těch výsledcích a mohli bychom si vlastně dopředu vybírat lidi, kteří jsou kompetentní a kterým nastavíme pravidla a odpovědnost. Tak snad jsem aspoň trošku odpověděl. Já se ještě podívám kousek níže, jestli tam není další otázka. Nezdá se vám, že státy chtějí odejít od svých ústav? No to je otázka, mohli bychom udělat činnou kompetenci na ústavu anebo rozpravu s lidmi kolem ústavy. Já jsem třeba v kontaktu s panem Piroutkem, který má kouleso a pracoval na ústavě ještě s dvěma lidmi a má parádní ústavu pro Českou a ten se také nebojí činné kompetence a jsem si jist, že by si obhájil tuto nádhernou ústavu před tím, co tady dneska máme. Jo, podívám se ještě níž, jestli tam není nějaká otázka, předpoklady. No, tak to úplně nevím k čemu, ale abych se nezamotal. Ludia byli vybrat tak od zdola. Přesně od zdola a potom je to o té kompetenci. Takže já moc krát děkuju všem za účast. Nechci to teda nějak násilně ukončovat, ale jsem rád, že se tady lidé sešli, že bylo docela dost otázek a berte to jako takový neformální začátek něčeho, na čem můžeme pracovat. To, jak to dopadne, je na nás. Takže já děkuju taky a jsem rád, že dneska to nakonec je dobře, myslím, dopadlo a vystřelili jsme dobře celkem. A já myslím, že ty otázky, které tam jsou, že postupně ještě tam zodpovíme písemně, abychom se k tomu vyjádřili, protože my se určitě nebojíme odpovídat na cokoliv, samozřejmě, pokud je to normální, slušný dotaz, věcný, takže určitě tam teď budeme ještě na tom pracovat a budeme odpovídat. A domluvíme prostě další nějaké vysílání, třeba nějaké téma a tak to bychom pokračovali, třeba dejme tomu jednou týdně, abychom ukázali, o co jde, aby snad se to lidem i zalíbilo, protože tady spoléháme na to, že lidé to pochopí snad a že se to bude prostě nabalovat. To je jediná cesta, jak se to nebude samo nabalovat, tak my sami, jako jsme obyčejní lidi, nemůžeme pohnout tady nějakými statisíci samozřejmě, takže je to kolektivní věc, je to naše společná věc určitě a my to jenom chceme jaksi podpálit ten plamínek a buď se to rozhoří a můžeme opravdu mít tu naději, že to bude lepší, pokud se to nerozhoří, nemůžeme víc dělat. Tak to je. Přesně tak. Super. Tak jo, tak já teda si taky rozloučím a ještě jednou děkuji všem, kdo se tady zúčastnili, šiřte to dál. Dávejte to vědět, kdo můžete a posílejte kritiku a já za 6 let, co jsem se spojil s panem Michálkem, tak jsem vlastně nepřišel na lepší systém. Ať jde o konsenzus, ať jde o přímou demokracii, ať jde o demokracii. Já jsem nepřišel a nikdo mě nepřesvědčil. Přesvědčte mě někdo, že je cokoliv lepší než činná kompetence. Že cokoliv jiného ošetřuje odpovědnost, pravidla dopředu, anebo umí rychle odhalit, umí vybrat ty nejlepší lidi a nejlepší řešení, anebo umí rychle odhalit to špatný a nastavit další proces. Pojďme o tom diskutovat. Takhle jsem chtěl říct, že my to tady nakonec můžeme trošku už předvádět, jo? Že pokud se tady objeví opravdu lepší návrh a i pod tou kontrolou lidí, kteří tady můžou psát, takže si na to můžeme trošku zhrát už, abychom si na to zvykli a když ten návrh bude lepší, tak my ho samozřejmě uznáme. No, to říkám rovnou, že my tady netrváme na nějakém dogmatu, na nějakém jediném svém návrhu. My říkáme, když ten návrh bude lepší, tak my to uznáme. Souhlas. OK. Ano. Je to pro všechny. Vlado, ještě ty tam máš ruku na hlavě, chceš ještě říct něco na rozloučenou? Nie, mě to pes zaspal, tak se zrutil. Tak jsem se směl. OK. Tak jo, mějte se všichni krásně. Hezký večer.
za večer, za prítomnosť ľudí, za návštevu, za otázky. Kľudne nech píšu. Ja som tam síce odpovedal, ale jak som tu zase klikal, tak som to vymazal. Jo, OK. Tak, tak jo, majte sa, ahoj. Ahoj. Dobre, ahoj. Dovidenia, ahojte.